Výborná práce, vy dva. No ta vás teda poslouchá. Tak. Kolikrát pojede dopředu, Jonášku, spočítej to. Ukažte mi to na prstech. No a ukaž na prstech dva, Jony. Ne, to jsou tři. Tak, to je dva, ukáž, no. Výborně. Tak, o dva, jeden. Tak, výborně. A teď si něco zmáčknul, viď? Tak musíš začít od začátku. Tak, vymaž paměť. Tak, postav ji na start. Tak, a pojede jenom o jednu, že jo? Ukažte jeden prst. Jonášku, ukaž jeden prst. Teď mi ukaž jeden, jenom o jeden odjela. Tak, jeden. Tak, teď se otočí doprava. Tak, jeden, dva. Tak, jeden. Dva, dojede tam. Tak, teď se otočí. Točí se doleva, u vás doleva. A kolik pojede, Jonášku? Jedna, dva. My to doděláme, jenom chvilička, jo? Takže jeden, dva. Tak, a ty dojela nakonec, jo? Tak, a vy ji chcete zase obrátit. Ne. Nech ji tam, nech ji ještě na konci, ona se vrátí. Tak, a zmáčkni šipku, ať se otočí. K tobě. Ne, k tobě. Tak. Teď kouká očičkama na tebe, otočí na sebe. Na sebe jí otoč. Tak. A ještě jí zmáčkni, ať kouká očičkama na Jonáška. Tak. A otočí na Jonáška. Jonášku, a kolik teď pojede? Jedna, dva. Tak zmáčkni do... Tak zmáčkni šipku. Dvě šipky dopředu. Jedna, dva. Tak. A posuň to o ty dvě. Tak. Pozor, ať nic jiného nezmáčkneš. Tak, Maty, ty jí otoč. Otočí doprava. Tak. A kolik pojede dopředu? Tak zmáčkni jeden, dva. Tak. Zase jí otoč. Ne. Ona jela rovně. Kouká očičkama na tebe. Otočí doleva. Tak. A pojede jenom jednou. Ještě jednu šipku dopředu zmáčkni. Ne. Tak. Otočí očičkama do té dráhy. Otočí, no. Ne. A start. Pozde. Tak. Počkej. Tak, hele.
takhle chceme, aby jela. Tak se podívejte, jestli jste jí dobře na programy. Mouvali, sleduj. Tak jde dobře. Koukej se, jestli si dobře počítal. Hele, už se otáčí. Jde správně. Výborně. Hele. A teď se asi pravděpodobně... Tak. A končí. Výborně.